To neplač, já vím, že jsme oškliví, ale co se dá dělat? Jo, ty jí holčičko vytrhla vlasy. Tak to si nevíde. Už se tady rvou vlasy, děcka. Ne, prosím vás, nedívejte se na to, není to hezké, to tak ve zprávách, to se nevíde. Jo? Hele, prosím vás, uděláme to takhle, my vám zahrajeme hitovku. Jo, zase, proč ona by to nebyla hitovka, kdyby se zahrála jenom jednou? To je takový vývoj hitu. To máte jako v rádi. To se neustále něco opakuje, až si člověk nakonec řekne, aha, tak ta písnička je asi hezká, když se tak často hraje. Jako většinou není, ale my jsme výjimka. My jsme výjimka, jo? Prosím vás, poslouchejte tu hitovku, my v té hitovce budeme zpívat o další pohádce. Když po písničce uhádnete, co vám budeme hrát za pohádku, tak vám ji zahrajeme, když nejdeme domů. No to je show business. Takhle se to dělá, jo? Ale věřím, že jste tady na národní třídě vzdělané publiku, takže to zvládneme, jo? Takže jdeme na to. Dědek něco zasadil a u pole se posadil. Čekal, čekal, čekal a mráz ho jenom lekal. A sníčka se taky bál, krtek pod zemí se smál. Ne, děti, my jenom ten potlesk, jo, proto jsme tady. Prosím, tak teď se zeptám, o čem to bude? Tam je už. O řepě, jo? Nebude o krtečkovi? Ne, to by se rád viděl, nebude.